Kde jsme to? My jsme na začátku, že jo, vlastně. Půjdeme, můžeme jít tudy. OK, půjdeme nahoru a pak pomoct. V lodi rozeznáš dobře známého otrokáře, pozdraví tě a nabídne ti levnou pracovní sílu. Manon. Manon. Ježišmarja, jak to byla ta básnička. Radši nespomínat. Za 25, to je slušný. Šetřil já jsem na něco, asi určitě, že na štíty by to chtělo. Tyba, já se ani nepamatuju, co tady mám. Laserpal 2, Laserpal 1, Artemis. Je hrozně, já přitom to bylo včera, že jo? Jenže od té doby jsem koukal na seriál, na x YouTube videí, přečetl jsem z knížky a tohle jsem úplně vypustil z hlavy. Co zkusit jet na výsadek? No teď už ne, teď už jsme tak rozjetý, že teď to nemá smysl moc asi, ne? Toho ber, to je držák, no je to rok, ten má hodně, to má co, 150 života, ne? Já přemýšlím jenom, jestli jako 125 se mi chce, ale jako bude bojovat, no. Dobrý, bude to bojovník. Kam tě dáme, ale? Hele, půjdeš asi ke zbraňovým systémům, pač tam se budeš hodit, aby mi to tam nezablokovali. Každopádně, my tady máme, hele, tady je Cizeč, Capain. A tady bude Paladin. Yes. Teskleroza. Mně přijde, že od určitýho věku mi informace začaly proudit jako že do určitýho věku to bylo vždycky jako tam zůstalo. Ale v nějaký době prostě to je zoom. Ach jo. No, to je slušná posádka. 7 členů posádky. No, ty krásu, dobrý. Tak a teď je zničíme, ne? Tak jdeme pomoct. Nemají teleport, to je dobrý. Přiletěl si k majáku a okamžitě si detekoval pirátskou loď. Zdá se, že toto nouzové volání byla past. Dam, dam, dam. OK. Já nemám ten rychlo nabíječ. Já furt žiju v tom včerejším ranu, kdy jsme měli, a předvčerejším, kdy jsme měli rychlo nabíječ. To bylo tak krásný. Kolik máme raket? 10. Chci odpálit raketu na ně. Co mají? Laserpal a nějakej... Je laserpal? To je možná laser obyčejný, to ani není laserpal, ne? Nebo jo? To vypadá, ale to je nějaký super jako... Obyč, zkusíme jim to hodit všechno do štít. Ne, pojďte to zkusit všechno do zbraní prvé. Jeden projde, do prčic. Co to bylo tohle? Asi jo. OK, ale oni nemají... Jeden zase, wow. Kolik já to pálím? 5 dohromady, co? Mhm. No když se nestřetne tohle a tohle, tak jsme v klidu. No výborně, to už je lepší. Rakety plítovat nebudeme. Wow, jedno palivo, drone part a 17 šrotů. No, umíte líp. Hej, hoří. Hoří nám dveře. No, šrotům je líp, zbytek ne. Pojďte opravit větřovnu.
Ty se pojď vyléčit. Ještě někdo z Kabon ještě potřebuje. Už nevím, jak jsem je rozházel. Počkej, kde je z Kabon? Ježíš, on je až tady. On je až u motorů. Tak jo. Když si mám bez... Zasáhneme, abychom bránili... Jo, on se to vyplal, nebo se to zaplal. Jo, Skabon vlastně, do prčic, ok. Detekujíc větší hrozbu automatická... Přechodníky na mě tady používá. A už se to zase vrátilo. Nepřátelský bojový dron a zbraně má docela hnusný. Takže pojďte vyřadit štíty, až se to nabije zase někdy. A pak to hodíme na zbraně. Co? Tak. Ty vyřadit štíty. Au. Jasně, že mineme, takže pojďte do štítů. Ou, všechno je, jasně, proč ne, čeče, upe. Ty můžeš jít opravovat a ty taky, protože tady nám nic nehrozí. Ty lasery mě začínají teďka štvát docela, ale poslední dobou. Uh-oh. Pozdě. Zdar Xanthes, vítej. Joj. Jaké mám lodě? Kestrel se to jmenuje. Oh, hoří vám. Palivo, dvě rakety. Ano, to je na šrotu, hezka. Oh, poté, co jsi zničil průzkumníka, tě volá základna. Díky za pomoc. Byli jsme těmito průzkumníky nepřidrží občižování. Vezmi si toto na účet podniku. Dvě rakety, jeden dron part a 33 šrotů. Jiné nemáš? Ne, nemám. Jsem loser, víš. Já to neumím hrát ani, takže... Nemám jiné lodě. Oh, tady vlastně máme ten úkol, no víte to. A musíme zpátky. Ježíš, malinko, to jsem na to úplně zapomněl, tak to musíme rychle. Jasný, tak to bude rychlý. Ona je jiná loď. Nevím o tom. Našel jsem vesmírnou stanici, kterou zřídili pro cestovatele během prolížení jejich nabídky. Najdeš tavernu plnou žoldáku na volné noze. Já nechci zase novou... já potřebuji šetřit prachy, já potřebuji na štíty a potřebuji opravit. Když nemáme ty vylepšení, ty lodě teďka takový, takže nic, sorry, soráč. Ani nevidím, jak jste dobří. Ani nechci vidět, jak jste dobří. Asi 8. Ujíš to, sovici. Tak, dorazíš na poslední známou polohu obchodníku a zboží, začneš pátrat po ztracené lodi. Našel si trosky lodě, zdá si, že utrpěla těžké vnější poškození, ale příčinu poškození není možné určit. Většina nákladu se zdá být netknutá. Podařilo se ti zjistit původní cíl lodě. A raketa Tronparta 41 šrotu, hezké. Vezmi náklad a vydej se na původní místo určení, abys získal odměnu. Původní místo určení? What? Necháme si to pro sebe. V nákladových bednách byly převážně vojenské zásoby. Vezmi si vše, co můžeš využít. To si piš, že si vezmu všechno, co můžu využít. Wow, 196 šrotů. To je hezký. Jenže teď to bude velmi nehezký. Můžu odsit skočit sem? Můžu. Ježiš, to bude... Budeme muset být rychlý. Nazar, Xiome, vítej.
Chci prodat ty drone party? Počkej, to je... pač... Možná záleží, jestli budu... No teď jako stejně nebudu kupovat řízení na drony a já úplně si nejsem jistý, jestli jsem náhodou toho drona neprodal. Já nemám obranýho drona, že jo, od minula, já jsem měl bojovýho drona. Jsi pro prodej? Já jsem pro prodej 6. Nebo všech 12. Co když budu chtít dron? A nákup štítu? No to určitě. Protože mi přijde, že ten obranný dron je super, ale jako nakoupit ho určitě asi, no to nebudu mít rod. Prodáme všechno. Něco nazbíráme, co se dá dělat. Tak jo, rychle fuč odsaď. A masakrovat paladinem. Malé výzkumné plavidlo Engu se snaží odrazit loď Mantisů. Přesuneš se, abys zautočil, ale po rychlém skedu tvé lodě loď Mantisů stoupí. Engové ti nabízí plány nového drona jako poděkování za tvůj včasný příjezd. Ty vole, tak to je skvělý. A obchod tady taky nenajdu. Taky výborný. Ach jo, tak. Ne, nebudu prodávat dron party. Ignorovat. Hele, tak já udělám ty štíty, protože ty rozhodně teďka potřebujeme. A já jsem se chtěl podívat, no nemám žádnýho tady drona, okej. Okay. Nemám ani vylepšení, prčic. Takže jo, kolik je to dělá? To dělá 100 páďo, ne? To dělalo. 100 páďo, to dělá 3 štíty. Potvrdit. Bumtarata buntata. Skočíme, další sektor. Pod kontrolou pirátů. Co se dá dělat? Pinácká lůza. Tak jo, obchod. Fuck, bez obchodu. Já potřebuji obchod, ale. Jako hodně potřebuji obchod. Do sáhu senzoru se nachází pouze dvě lodě a zdá se, že spolu bojují. Jedna z nich je v barvách vesmírných pirátů. Dá se koupit i vylepšení, že ti obraný dron nebere party, pokud není zničen. To je hezký. Jako ty vylepšení jsou super, no. Jenže mi přijde, že je strašně... Je to taky těžce random, jako je to až moc random občas ta hra. Což je na jednu stranu fajn, protože... Hele, ticho tam. Protože je to opravdu... Každý run je to jiný, ale občas je to až jako... Že prostě člověk jako nemá kontrolu nad tím, nad tou hrou jako takovou. Prostě... má smůlno. Jo, třeba ty předchozí vylepšení, co jsem měl, ten rychlo nabíječ a to opravování, to sběrač šrotu, nebo jak se to jmenovalo, nebo tak to jsem dostal náhodou, že jo. Jsem ani nekupoval, snad. Nebo něco, jeden jsem koupil, myslím, že já, nevím, prostě... Někdy člověk vůbec nenarazí na nic, ne, je to takový těžce náhodácký. Pomůžeme civilní lodi, no, co se dá dělat. Nazdar Gerhard Rotte, vítej. Tak jo, mají dva drony, to je hnus, bojový, jedna, jedna. Mají laserpal, se opičí. A tohle to je takový ten teleportační parchan, co mi tady bude házet ty šmejdy. Takže já bych navrhoval vyřadit jim drony asi s... Hele, pojďme raketou do štítů. A pak laserama do... Jo, počkej, tohle je laseropalovej a tohle je beam, tak ten mi neblíží a tenhle ten... Mori, přestaň. Tohle mi ublíží, no uvidíme. Je bylo, že to stojí na náhodě a ne na správných rozhodnutích. Jako, ať to je jako náhodný, o tom žádná, jo, je to se rozhodli dneska, že sousedi jakože se všema svýma dětma budou dělat kravál celý den na chodbě, jako všichni tady.
Ale super. To ti psi pak úplně jsou nadšený. Hodíme raketu do štítů a pak na drony. Kam mi to hodil? Minul? Tak. To je těžký, když z pěti laserů projde jeden. A je pak hodně těžký, hele. Šutre, běž se učit. Tím běž pomoct. Není to zábava, když nenasedeš sousedy? A... To já bych je na to, ale to už... By se asi nesmáli. Já jo? Oni asi ne. Výborný. Na rakety peču, ty šetřím. Oni mi ve výsledku stejně nic nedělají. Moc. Můžeš to opravit. A ty se běž vyléčit. Aura. A, připaliva. Raketa, 45 šrotů. Yes, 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 yes. Kapitán nabízí, že na tvou loď nainstaluje zbraň ze svých zásob. Děkuji ti, kapitáne. Uhu. Můžeš pomoct. To hřeže, se mi líbí. Výborná práce. Teoreticky, kdybych koupil ještě jeden zbraňovej, 75-25 za kilo, a potřebuji opravovat ještě, ne, uvidíme, tak bych mohl zapnout všechny ty lasery. Ty jsi odkaď, ty jsi od štítu, že jo? Jeli to tohleto. Tak jo, dobrá. Vy jste asi uložený, to je jedno. Tak kde by mohl být obchod? Nahoru nebo dolů? Co myslíte? Kde bude obchod? Nahoře nebo dole? Protože celý minulý dolů. Tak jdem dolů. Hodím vám tam, nehodím vám tam raketu, hodím vám tam lasery, protože ten, ty asteroidy budou ničit, jo, oni mají raketu, fuck. Ne, oni mají EMP. OK, a laser opaly. Ugh, to je hnus. OK. Počkáme, až jim to zasáhne asteroid. Někdy, třeba, ještě dneska, ne? Vole, když jsem to nabíjel, tak to zasáhlo pětkrát ten asteroid, ten jejich štít, a teďka ani jeden tam neproletí. O, jsi to nevšim. OK, tak nic. Kolika tam jsme sektoru? Nemám tušení. Bude na konci. OK, ten mě začíná trošku krkat, kamarád. OK, můžeme to tyto tady hoří. Nebo dát na zbraně.
No, což... A, je paliva. Raketa. Šrot. Myslím, že tady by mi to štíty měly zvládat v klidu. Jasný. Je vyléčíme v pohodě. Paladinovi se odlomil kus kamínku. Taký oblázek mu upadl. Obchod ale docela jako bych ocenil jakože hodně už. Jestli skapu na to, že nenajdu obchod a nemůžu opravit, tak to bude docela hnus. To jsem se tady zachytil do těch potlipů unášenou napříč sektorem. OK, pozdravíme. 8 paliva za 4 rakety. Co se šrotu týče, je to jedna ku jedný, takže to je fajn. Ale chceme obětovat 4 rakety za 8 paliva? Co myslíte? Jako úplně asi nevím, myslím, že ne. Asi bych to nevzal. 8 paliva je dost, 4 rakety ale taky. Radši si nechám rakety. A koupíme palivo v obchodě, který nenajdu samozřejmě, protože tady žádný asi není. Malá pirátská loď vzkazuje, máte fakt pěkně nablízkanou loď. Vystřelíš jim před přívarový výstřel a oni řekli, hej, hej, není důvod kásilí, to byl jenom komentář. Ok, to zkusíme tady. Já jsem pro, máme lasery. Já vím, ale raketa je furt docela důležitá, myslím. Okay. Dobrá. Mají... Wow. Tak to není dobrý. To je hodně špatný. Ok, zbraňový systém mají šajze. Zbraně, jejich zbraně mi neublížej. Ale raketa neprojde. Jo, jako zbraní by systém mají těžký šejze, ale já vystřelím co? 6 laserů, 2 mi zní, 1 mi zničí, takže 5 projde. Za úžasných ideálních okolností 3 zničejí štíty a 2 projdou. Ach. No nic. A nevím, jestli jim stínu, ale s takovýmhle odbourat ty štíty, asi ne, co? A zkusíme, uvidíme. A něco jim odbouráme, možná když budeme soustředovat palbu do toho. Oni na to pracují, oni mají docela dost posádky. Ale jo, můžeme pálit docela rychle po sobě, takže teď jim to odrovnáme relativně rychle. To prokoušeme štítama a... Můžeme zabít pár členů posádky. Oni mi nic neudělají, takže já můžu technicky za to rovnou střílet už tak nějak na cokoliv. Třeba, aby neutekli. A možná tohle nechám tady. Aby to udržovalo ten štít trochu rozflákanej. Halbert paprsek. Máme takovou vesmírnou laserovou halapartu. Jo, to jsem právě myslel, jako, takhle zapojit ten laser, no. Udělat to, aspoň ten jeden zbraňový systém. Ale přijmeme to, protože když tak to prodám a to bude za dalších nějakých co, 30 šrotů minimálně, si myslím. Ale to beru. No. Jo, achievement odečem, pravidlo 10, chamtivost 10 000. Získej 10 000 šrotů. OK, tak to. Tři energie, poškození místnosti 2. A na tyhle ty paprsky jako úplně nejsem asi. To mě nějak nebere. Takže uděláme tohle to za 75. Jo. To by mělo stačit. Tím pádem, když odeberu tohle, já nemám energii jednu. OK. Bych musel někde vzít. Shite.
A nic, koupíme. To bude stejně hodit, takže bychom to udělali takhle. Energie z motoru, ne, nebudu brát. To bychom měli menší úhyb. Nic. Jsme bohatý, můžeme si to koupit všechno. Všechny si je koupím. OK. Hele, kde bude? Takhle. Stíhneš dneska provky ve WoW, na WoWku? Jaj. A co hraješ, klasik nebo retail? Zpátky nejdu. Takže jedna, dva, anebo tři. Abych teda upřímně byl asi pro dva, pač můžeme jet na... OK, dva nebo tři, pač můžeme jít ještě sem. Ach jo. Tady asi, jako obchod bude pravděpodobně tohle. A nebo tohle. Nebo tohle. A nebo to bylo tohle. Dvojku. A mám tak pocit, že obchod bude tahle cta. Svíňá, dvojku, dvojku. Jsem se dal dvojku nebo trojku? OK. Dobrá. Jo, neviditelný. OK, co to má? Laseropaly a těžký laser. Ach. To je hnus, ale. To je velký hnus, ale. Classless Private, retail mě už nebá, na klasiku mi chybí content. Jo, jakože na soukromý server. Tam jsem si v létě udělal postavu na jednom soukromém serveru s tím, že mě vždycky, mě jako občas jednou za rok chytne nutkání si zahrát WoWko. Ale... Ale nechce se mi vždycky kupovat, jako si to předplácet, protože to fakt zahrou tak dva dny a je jako šlus. Takže... To, vždycky projdu pár questů na jednom soukromém serveru a... OK, dobrý, mám splněno. Zdar. Takže zase. Hej, hoří nám. Wow, počkej, jak to, že dostávám takový pecky. Jsem zničený, dobrý. Ty zůstaň tady. Štíty jsou důležitý. Je to hezký. Já ten obchod jako potřebuji docela jakože rychle. Kde je zraněný? Takhle, to by mě nemělo ohrozit to pole asteroidu tady, to je úplně v klidu, takže... Já hraju teď 3 roky na jednom a je dost modovaný. Ježišmarja. To bych asi nedal. Já prostě potřebuju klasiku. Jako nejradši bych hrál nějaký Wrath of the Lich King. Pač toho jsem se nahrál nejvíc. Vanilla je fajn, ale to jsem měl asi 3 měsíce jenom. Tak co? Zapnout laser. Jo, no ono to je jedno, to zapnu v boji, ale... nebo tak okej, to zapnu teďka. Pomoc nejdu, to na to peču, ale i když může tam být něco ve stylu jako... Že mě opraví a podobně. Já si myslím, že tady bude obchod. Dej pomoc, nejdu. Jsem se napomáhal. Malou výzkumnou stanici vysílající nouzový signál, na tvé vysílání nikdo neodpovídá. Přirazíme, nebo? Na to prdíme. Klasiky, když jsi přehraný, tady je nový content a spousta možností, tady máš člověk co dělat. A, tak to je fajn. Pomoc se vyplácí. A, pozdě. Vanilu jsem zkoušel, moc lidí to nehrálo, nejvíc mě bavil Burning Crusade. Jako Vanilu hrálo spousta lidí. Teďka, když to spustili. Klasik. Lovko. Když jsem to zkoušel streamovat, že jo? Ve stylu 8-hodinová fronta. Jej! Jako postupně to odpadalo, že jo? Ty lidi samozřejmě, to je jasný. Protože nikdo nemá čas to hrát. Zvlášť klasik, který je neskutečný grind. Relativně jako nuda, ale... Prověřili jsme to. Stopy po velkém boji, super.
Vezmeme si 41 šrotu a drone part. Ale jo, jako byla to dobrá taková nostalgie, jako bylo to fajn.